Zastavíme se u Slávie, která zvládla zápas se Slováckem 2-1, dala rychlý gól, ale pak se nakonec strachovala o ten výsledek až do posledních vteřin. Nejprve gól Daniela Samka. Tak, Ekpai střílí do tyče, Daniel Samek, pohotová reakce, tak mi to přijde, že prostě to je zkušený fotbalista. No krásně zvládnutý technický kop, trefil to, i líp to trefí nešlo prostě, no. A já si myslím, že tady se u něj prostě ukazuje to, co jsem před chvilkou řekl, nechci teďka vypadat, že jsou fakt chytrý, ale prostě máš kolem sebe tu pohodu, tu kvalitu, trenér ti věří, diskutují s tebou, víme všichni, že tam prostě ta komunikace je skvělá a takhle to pak vypadá, že takovýhle hráč může ve Slávii vyrůst, i když jsme ho zase, nechci ho se teďka dotknout, před měsícem v úvozovkách neznali, dneska už je to jeden jakoby hvězda, nebo vyrůstající hvězda ve Slávii a je to prostě tím, že má kolem sebe tu kvalitu a v takovýmhle kopu, který je odražený, těžký balon jako svině, tak to prostě trefíš, protože jsi v pohodě a věříš si díky těm klukům kolem sebe. Já to myslím, že to tak je. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.